Tento případ se odehrál ve Spojeném království 21. dubna 2015. Tracy Woodfordová se narodila 13. února 1968 a vyrůstala v městě Wales. Byla popisovaná jako jemná a laskavá duše. V dospělosti zůstala Tracy blízká své rodině, žila se svou matkou Lindou a bratrem Seanem. Říkalo se, že žila poměrně jednoduchý život a byla šťastná, když mohla trávit čas se svou rodinou a blízkými přáteli. Den 21. dubna 2015 začal jako každý jiný, ale bylo to naposledy, co byla 47letá Tracy spatřena živa. Její bratr Sean vzpomíná na detaily toho dne. Pili spolu čaj v kuchyni, kde Tracy řekla, že si půjde do centra města koupit prsten. Poté se vydala do města Pontypridd, kde prsten koupila a zastavila se v několika hospodách a barech. Ačkoliv na tom nebylo nic zvláštního, Tracy nepila často a měla nízkou toleranci na alkohol. Nakonec kolem 8 hodiny vešla do hospody Skinny Dog, kde narazila na 50letého muže jménem Christopher May. Přítomní v hospodě si všimli, že Tracy vypadala nervózně a křehce, ale i přesto se začala bavit s Christopherem a jeho přáteli. Její nervózní vystupování zřejmě zaujalo Christophera, který viděl zvrácenou příležitost. Svědci později popsali, že mezi nimi probíhalo flirtování a Christopher jí dokonce nabídl, že jí koupí pití, pokud s ním půjde domů, což Tracy odmítla. Přestože nebyla ten typ ženy, později kamery zachytily, jak v 23:30 odchází s Christopherem směrem k jeho bytu. 3 hodiny po jejich odchodu probudil sousedy pod Christopherem bytem hlasitý náraz, ale ten nepovažovali za důležitý. Tracy se té noci nevrátila domů a její rodina začala být velmi znepokojená. Následující den se Christopher objevil v práci, kde pracoval v restauraci. Kolegové si všimli výrazných škrabanců na jeho tváři. Když se ho manažer zeptal, co se stalo, Christopher uvedl, že se zranil při nehodě s tyčí, kterou si koupil v obchodě s nářadím. Tento příběh byl přijat bez podezření, protože nebyl žádný důvod předpokládat něco podezřelého. Jedna z Christopherových sousedek ho také viděla, jak se potácí s něčím v ruce. Vypadal velmi unaveně a vyčerpaně. Když Tracy stále nebyla k nalezení a neodpovídala na hovory ani zprávy, její rodina začala jednat. Tracyna matka Linda kontaktovala další členy rodiny, včetně dcery Sharon, aby zjistila, jestli Tracy nepřespala u ní. Nikdo ji však neviděl ani neslyšel. Po několika pokusech o kontakt s ní rodina usoudila, že se jedná o velmi neobvyklé chování a rozhodli se kontaktovat policii. Policie rychle začala skládat jednotlivé střípky informací dohromady. Po prohlídce hospod v Pontypriddu zjistili, že Tracy byla naposledy spatřena ve společnosti Christophera Maye, když spolu opouštěli hospodu. O několik dní později, 24. dubna, seržant Stuart Williams a konstábl Craig Gardner zaklepali na Christopherovi dveře. Ačkoliv zpočátku váhal, nakonec se vpustil dovnitř. První, čeho si policisté všimli, byl silný zápach. Jeden z nich později popsal, že zápach připomínal zkažené maso a kočičí moč. Christopher vypadal nervózně, když policie převyprávěl svou verzi událostí z noci, kdy Tracy zmizela. Přiznal, že ji potkal v hospodě a že spolu odešli, ale tvrdil, že jí udělal nevhodný návrh, kvůli kterému odešla pryč. Podle jeho verze se pak vrátil domů sám a od té doby o Tracy neslyšel. Policie mu však příběh úplně nevěřila a požádala o možnost prohledat jeho byt, s čímž Christopher souhlasil. Jak se policisté pohybovali hlouběji v bytě, zápach se stával ještě silnějším. Když vstoupili do koupelny a odhrnuli sprchový závěs, narazili na děsivý nález. Tracyny rozřezané ruce a nohy. Ihned byla přivolána forenzní jednotka a Christopher byl zadržen. V bytě Christophera Maye policie objevila děsivý arzenál nástrojů, které použil k rozřezání Tracy na těla. Našli tam ruční pilu, kuchyňský nůž a nůžky. V batohu bylo uloženo její horní část těla a v kabelce našli části prstů, které odpovídaly nalezeným částem těla ve sprše. I přes tyto nálezy se jim však nepodařilo nalézt Tracyinu hlavu. Mezitím se zprávy o tomto hruzném zločinu šířily rychlostí blesku po celé komunitě. Oblast obklopila hustá policejní přítomnost a média se začala intenzivně zajímat o případ. Při dalším výslechu Christopher přiznal, že některé z Tracyny ostatků ukryl do stoky. Policie šla na určené místo a dne 25. dubna učinili hrozivý objev. V temném tunelu na vyvýšené ploše policisté objevili červenou tašku. Když jeden z nich otočil hlavu doprava, spatřil lidskou hlavu ležící na boku, pokrytou modřinami a řezy.
červené tašce byly nalezeny další části Tracyjiných pozůstatků. Tento objev ukazoval, že Christopher May nesl Tracyjinu hlavu v batohu a chodil s ní po veřejných místech, než ji ukryl ve stokách. Představa, že muž veřejně nosil hlavu své oběti, byla pro všechny mrazivá. Soudní proces s Christopherem Mayem začal později v roce 2015. Během procesu svědčil konstábl Craig Gardner, který se zhroutil při popisování okamžiku, kdy objevil Tracyjiny ostatky ve sprše. Řekl, že měl pocit, jako by sledoval hororový film a nemohl uvěřit, že to, co vidí, je skutečné. Patolog, který vyšetřoval Tracyjino tělo, uvedl, že rozřezání bylo provedeno někým, kdo měl zkušenosti s noži nebo s porcování těl zvířat či lidí. Vyšlo najevo, že Christopher byl dříve zaměstnán jako řezník, což vysvětlovalo jeho schopnost precizně porcovat tělo. Obžaloba tvrdila, že Christopherovy řeznické dovednosti byly zneužity na lidském těle. Obrana naopak argumentovala, že Tracy byla zabita ve zkratu poté, co Christopher tvrdil, že ho okradla. Ten také tvrdil, že jednal v sebeobraně a Tracy uškrtil během hádky. Po vystřízlivění údajně několikrát zvracel, když si uvědomil, co udělal. Přiznal, že poté přinesl části jejího těla do stoky v následujících dnech. Přestože Christopher May tvrdil, že zabití Tracy bylo nehodou a jednalo se o sebeobranu, důkazy nasvědčovaly opaku. Policie zjistila, že v noci, kdy Tracy zemřela, Christopher strávil hodiny sledováním dospělého obsahu na svém notebooku. To naznačovalo, že za zločinem byla znepokojivá sexuální motivace. Kromě toho vyšetřovatelé našli stopy Christopherovy DNA na Tracyjině těle, což vedlo obžalobu k závěru, že její tělo pravděpodobně zneužili i po její smrti. Obžaloba argumentovala, že Tracyjino zabití bylo úmyslné a že Christopher využil příležitosti k tomu, aby na ní vykonal své zvrácené a narušené fantazie. Kromě toho se zjistilo, že většina Tracyjiných vnitřních orgánů nebyla nikdy nalezena. Některé části jejího těla byly však nalezeny, když se pokusil spáchnout je do záchodu, což vedlo k ucpání toalety. Dne 19. listopadu 2015, po 2týdenním soudním procesu, byl Christopher May shledán vinným z vraždy Tracy Woodfordové. Byl odsouzen k doživotnímu trestu s minimální délkou 28 let. Během vynesení rozsudku zůstal Christopher nehybný a bez výrazu. Verdikt přinesl trochu klidu rodině Tracy, ale ztráta byla pro ně stále devastující.